Jasně, že to bylo. A natíráme a jsou ty papírky. Tady mám takové zlaté vlasy. Jak to ale bavilo, to bylo. Děti z mateřské školky Sluníčko. A tady, jak jsem tak stála, tak jsem se docela bála, protože když jsem se podívala, tak samých čertů tady vidím. Děťátka, byli jste skvělí a já vám chci jenom říct, že o hudební doprovod se ještě přičinili bývalí žáčci z naší školky, ze školky Sluníčko, které pan učitel učí na kytaru. To krásné, když tak pokračují v těch základech, co ji naučíme ve školce. A já vám přeji všem příjemné prožití zbytku dnešního dne, takže si udělejte radost s naším Sluníčkem. Děkuji, na shledanou.